25 let spolupracuje učitelka základní školy Olga Černohorská a původní profesí zdravotní sestra Ivana Tichá a dohromady je dala výroba hraček. Na základě této dlouhodobé spolupráce si dámy nadělily i výstavu, a to přímo v Poslanecké sněmovně České republiky. Já jsem začala tak, že moje děti byly těžcí alergici, tak jsem začala prostě vyrábět textilní hračky pro tento typ dětí. Tady nikdo nebyl výrobce před těmi lety. Olga byla víc inspirovaná svojí profesí učitelstvím, takže ona má více těch výukových záležitostí. Je to takové vyvrcholení naší práce po 25 letech a říkali jsme si, že ty prostory jsou natolik důstojné, že je příhodné to oslavit tímto způsobem. Výstava s názvem Hravé učení dostala záštitu od poslankyně Miloslavy Rutové a také městské části Praha 1. Veřejnosti přístupná není, prohlédnoucí ale mohou školní skupiny vždy po předchozí domluvě až do konce března. Musí se přihlásit paní magistře Šatelíkové, která má na starost atrium, musí se jí nahlásit jako skupina, že chtějí na prohlídku. K vidění tady je mnoho výukových záležitostí, různých dekorací, hračky, textilní hračky, takže myslím, že si tady každý najde i něco pro sebe, i dospělý. No a i kdybyste tyto hračky neměli šanci vidět na této výstavě, už teď se můžete těšit na akci Léto plné hvězd, které začíná 1. července a bude trvat celé prázdniny. A to ve školní jídelně na Drážického náměstí nedaleko Karlova mostu. Barbara Krechnerová a Lukáš Kubát, Televize Praha.